To jsem se obával. Ten čas nastal. Takže já, než to najdu tady, tak bychom chtěli poděkovat s Michalem tady Zbyňkovi a Vláďovi, kteří to tady domluvili, jestli to říkám správně, a uspořádali a vedení tady knihovny, kteří to dovolili tady paní ředitelce. Michal si zatím přiladí. Je to taková písnička, která nemá koncepci, ta písnička. Stromečku se kýval hnědý oříšek a pod stromečkem se pásla ovečka. Oříšek hop skočil se stromečku, uhodil ovečku do mozečku. Ovečka vykřikla svým hrozným ovčím hlasem. Jou! To mě bolí. Jou! Snesla bych raději holí. Jou! Vyběhnu do polí. Tam se snad sklidním. Já jsem vám to říkal, nemám to vůbec. Oříšek se skutálel k nohám ovečky. Chvilku se v trávě bázlivě krčil a ovečka ho hledala svým bystrým ovčím zrakem, až ho našla a pak ho jedním tahem rozlouskla jako ořech. Jo! Kdo mi to dupe na hlavu? Jo! Vždyť mám jenom ji. Jau! Co si teď počnu? Ta ovečka je slon. Ovečka slyšela ten slabý hlásek a trochu se zamyslela, jak to někdy dělala. Pak se pousmála svým typickým ovčím smíchem a oříšek zkrátka zhltla. Co je to za zuby? Jo! A co ten smrad? Mě. Není mi pomoci? Jo! Měl jsem vás rád. Ale jděte. A někam jděte.
Děkujeme. Tak ještě můžete hrát jednou, nějakou.